Cvičí s nima sport, který se jmenuje agility. To je sport, při kterým pejsek překonává různé překážky. Skáče, vybíhá houpačku, ta se s ním zhoupne na druhou stranu, nebo proběhne tunelem a další cviky. Musí běžet rychle a musí běžet přesně, když se mu nepodaří. I s valom dozadu. Ven, Izzy, sudy. Sudy. Jo, škulka. Jo. A jak to dlouho trvá, když si vás já nevím, tohle je rok, no, tak když si vemete, že to štěňátko se nemůže učit hned od malinka. Tak, taky správně zaskočený. Zvládneš sám, myslíš? Tak jo, ale jinak já ti vysadím. Pojď sem, pojď držet tady kmen. Tohle strany, jo? A koně ty. Šikovnej! Fakt vylezl. Dobrej. Tak jdem. A herec. Leda, ty si kouboj. Já vím. Druhý způsob je ten, že si to dám na stůl nebo na kolena, to je jedno. Dělám takhle, to je jedno. Dělám takhle. Tak. Teďka ty ruce narovnám. Tak, tak. Ale tak, aby ten provaz šel takhle volně, aby se mě zde udělali takovýhle brýle. A teď to dám na protější stranu, takhle za sebe. Jako, aby si mě udělali? Udělali. Takovýhle brajle se ti musí udělat. Tady a tady. Takhle. Nesmíš s těma rukama takhle nějak kroutit, jo? Musíš je mě takhle, jak to chytnu, tak ty pořád musí mě... A jdu takhle. Nekruč těma rukama. Pořád ty ruce mám takhle, pořád je mám tak, když to dávám dozadu. Thank you.
některých bubeníků. Tak začneme od toho, jo? Kdy se ti mravenci objevili? Ve druhohorách. Ano, a v těch druhohorách se... Jako bínko bylo. A také jako? Dinosauři. Dinosauři. Vidíte? A to má nějakou souvislost. Co ještě víme o mravencích? Jak vlastně žijí? A na to je to, aby ho nebylo... To je na záda, na popnuk, aby... Aby ti to tady takhle sedělo na zádech. Aby ti to netlačilo, víš, to je tvrdý. No? Chceš to zkusit? Jo. Chceš to dát potom? Jo. Druhá roha. Hum na to. Super. Já si jdu asi mrknout, kde jsem. Pastor. Tak. Se takhle roztočíme hlavou. No, že to je jenom dál krabičku. Já budu krabičku. Já chci být krabičku. Já si z toho půjdu. Tak pojď tam. Já si z toho půjdu. Dáme přede mě. Tak. Se roztočí. Takový podobný kejkle, jako s tím trikový. No, to se s tím dá točit. I na tom koni, jo?
na zemí i na koni. Potom si pustíme, až bude čas, nějaký filmy. Tam to uvidíte, jak točí v Mexiku, jak točí v Americe. Jo? Potom? To mají být. Po obědě budou, kdo se na oběd dva, a tak může se přijít podívat, tady se to bude promítat. Jo. Tak a teď si tu smyčku musím zvětšovat, zmenšovat, tak jak potřebuji. No. Hlavule se říká? Vejce. Jak byste tomu řekli? Vejce. Okno. Okno. Nebo zrcadlo. Vejce. Obraz. Jo, dobrý den. Vejce. Oko. A tohle je převál, protože se mi to převalí přes rameno, přes druhé rameno, přes ruce. Máme jenom přes jednu ruku, že jo? To je jedno. A jo, takhle pod nohama, taky to jde. Jo? Než do toho lezvecu si v té klínovi. Jo. Šup, teď lezu. A teď si s tím takhle točím a hraju. No, je to jednoduchý, že jo? Ne. Že na to nic není? Je. A vy z toho se musím vylézt. Se zamotal. Chceš. Hop. Tak, pozor. A někdo nechytnu zase do lasa. Yeah.